Čau lidi, vítá vás zase Roman a Dačí jezdec při čtvrtém díle, jo, čau. Čau. Při čtvrtém díle z mapy, jak se to jmenuje, searching, jako redstone, ne? Nějak tak. A budem hledat redstony. Že jo? Ano. Já jich mám 20, kolik ty? 17. A mají být kolik? 55, ne? Jo. Mám 21. Máme co dělat. Já vidím další dva. Já se ještě půjdu podívat na tamten ostrov. Jestli nejsou ještě tady. A nahoď tam když tak den. Dík. Já mám 22. 18. 23. Tak, no tak kdyby si nebyl v tom baráku, kde byly dva. To bude lepší za 12. Asi nic. No. Káro, co budeš večer? Já asi nevím. Kde seš? Co? Nahoře, poprvé nahoru. Tě nevidím. Za tebou dole. Cože? Tady, za tebou. Jo, tady, aha. A kam teď? Vidím další tam, na ostrůvku. No, to je okam teď. To je jako všechno tady, jo. Vypadá to, že jo. Tak na druhou stranu. Hm. Je uhlý. Já vidím dva. Ty jsem viděl taky. Tam se on tamhle ten si třeba nedá dostat, ne? Bo... Dá se tam dostat nějak vyšplhat, ale jak? No to nevím. Ale ty to zvládneš. To si myslíš. Kdybych tě viděl. Co jsi, dáma? Dole. Já jsem u té skály, na druhé straně. A jo, tady. Tam ne. Je tam. No ale dál už ne. Je, tamhle nahoře. Ale jak se tam dostat? To nevím. Možná zpět nahoru a potom... Víš to. Skočit tam, jo. Kolik máš redstone? 18. 29. No, a kam teď? Tam neskočím. Jak se tam dostal? To nevím. Ale jsem tam. Ale kde jsem já? Jo, mám ten redstone. Jo? Jo. Jak se tam dostat? To nevím.
Zkusím zpátky nahoru a potom tam nějak do Skype. Můžeš to zkusit, no. Jiná cesta není. To jo, no. Sakry. Já jdu taky nahoru. No, to čaruj. Asi tak? No a kapsu půjdeš dál, ale... To je otázka. Tam nemůžeš nikam, tam nahoru se nedostaneš k tomu. Ale já možná vím. Já tak. Jo? No ale když musíš dole, pojď do mě. A někdo má trošku? Ne, tady. Co to? Na chlapci jsou tady jenom ty, sběrný pytle, a ty se vždycky dávají kupujem něco za 10-15 korun pytle. Že dal si ten pek? Jasně. Čekuji. Jestli se to podařilo, říkám jo, už to se podařilo, ale podařilo. A ty jsi to dělala ještě jedno, ale ještě jim. Blbě tě slyším. Už mě slyšíš líp? Slyšíš mě líp, jo? Jo, jo. A, dobrý. No, pojď za mnou, kde seš. Pokládám redstone. Jo, to už tam došel, aha. Mně se ty obrazy nezdají. No mě taky ne, no, jako mě stokují. To mě dopadlo, víš co, tadyhle je totiž takhle. No to mě taky napadlo. Tak. Jo. No to bude ono. Měli bysme se mít. Oh. Jo. Oh. Protection. Se hodí, to se hodí. No. No. Já mám na helmě Fire Protection 3, Respirate 3 a Aqua. Jo. Já mám chestplate a boty. No to je jako všechno, jo, tohle to. Co tam máš na té helmě? Akvu? Tak, jo. Jsi. Tady. Ven? Už nic není, ne? Já to nechci, prosím tě. Koukni se na to. Jo, končím. Ano, no, hák mám protection 4. Jo, no. Pojď. No, ale to tam nedošáhne, ne? No, tak ještě dva. A to jsou ty, co jsou na tom kopci, ne? Asi jo. No. Ale mě si ty obrazy nezdaj, mě to zdá jako, kdyby tady něco za něma bylo. No tak, do těch. Pašo, ty nechceš ten zřešený česnekový? Já nevím, jestli tam... Asi tam nic není. Asi ne, no.
Je tu když tak krize to. Jestli máš chuť. Tak to stát, jak se tam... Nevím. Jak se tam na ty ostatní dostat? Mě napadá ze zhora. No to jo. A tam se nedostat. To jo, ale jak tam, tam doskočíš nebo něco? Tam nedoskočíš. Chceš opatka nebo jeden kousek? Kajo, potichu. Už tam skoro jsem. Jo. Jak se tam dostal? Hledej a najdeš. Hm. Najdeš mě. Jak no to jo, já tě vidím, ale... Mě se nedaří na, dostat na druhou stranu. To já nevím. Jsem tam. Cože? Jak jsi tam dostal? Jak jsi tam dostal? Hej. Tak, druhá. Hej, tak vem tady ten, jak je ta cedule na té špičce, ne? Už mám jeden. Tady, druhý. Máš dva, jo? Jo. Mám rád potápění. Asi jo. Ale teď je tady ještě jeden. Jo, no, že jak je to cedule na té špičce. No. Pa. Tak hold, je to ještě těch jakoby těch 5 plus, co by mělo být i na tamtu místnost. Jestli to. Možná, že jo. No tak už tam, ne, už na tam ne. Neles, už na to kašlem. Pojď. Už to máme za sebou, tuhle tu velkou lokaci. Obávám se, že to není všechno. Potom budou ještě větší. No to jo, ale tuhle tu místnost, to velký. No. To. Ne, bonus room. Bonus room? Hmm. Tak jdi. Už lezu. Bolí mě hlava. Tak jdi. Já jdu. Jedeš? Nebo máš vozík? Už jedu. Jo, ty tam máváš ručičkama, jak kdyby si dělal něco, co nemáš. Ale chceš to zvládnout, ale chleba k tomu? Jo, chleba. Jo, chceš to zvládnout? Ne, dole. Tak. Co to bylo? No, tady je konec. Jeskyně, jeskyně. Konec. Au. Víte na to, jak to šlo? No. Ale ne, nedrve. Tady se budou, jo, no. To říkám, tady se budou hledat pěkně blbě, oni nejsou vidět skoro. Hmm? No, už mám jeden. Kamíku, pojď si dát taky kousek teda. Já mám taky jeden. To se opravdu snědli všechny tři krody. No, nejmám. Ale jde to mám. Jeden bylo krylování a druhý den bylo krylování. Ale jde to mám. Na ten týden vlastně spadl ten jeden chleba. No, kudy teď? Jo, ale, no. Au, au. Co děláš, prosím tě? No, jsme nejde, prosím tě. Ještě dva. Dva? Kde je se? No. Oh. Ah, mám jeden. Ještě jeden. Ten není cítit v ruce. Ale hůbka je a hůba není. Mám ho. Hm. Tak co ty. To je nějaká nepovedená nedobrána, ne?
vypadá to tak. Portál do Nedru se tady otevírá. To píšou. Máme otevřít dveře. Vidíte sůl? Je mi zima, tady. Kde seš? Jej, no, to si dělaj srandu. Pojď sem. Aha. No, tak to nech otevřený. Ale pojď sem, koukej. No a koukni se nahoru. To se mi nechce skákat. No tady nejde o to skákání, tady jde o to, že se musíš pokládat ten redstone. Jo, jo, aha, viď. Tak to jo, no. No, tak jdem do toho Netheru. Už to zapnu. Jo. No, já už jo, tak pojď. Běžíme do Netheru. Level 6. Jdem. Doufám, že je tam, dal ho tam. Jo, určitě. Jo, je to, je tady. Ne, pojedu pro tebe. Ajajaj. No. 9, to se mi nevěděl. Tam ještě. Dám si sem věci všechny. Do no. To máme jich najít aspoň 37, ze 40. Co si sem máme dát všechny věci? Já si sem dávám všechny věci. To máme jich najít 37 aspoň. Jo, bude jak co? Hledej. Tak ne. Tak tam ne. Co? To má někdo do té lávy nespad. Ne. Proč ne, je dobrá. Mám jeden. Já mám další. A kde seš? Seš tak mě, jo, jo. Paškový, anebo... Je tam, seš. Ne, paškový. Musíme udělat, já tam dám jeden, dávej ten redstone do té čestky. To se ti řekne. A tam je žebřík. Nevíš, kolik ho má být? Jo, 37. Já jsem vůl. sám jsi to říkal. Ale já to trošku očítím. Co? Nebudeš čítovat. Na obličení hlad. Co děláš? Já skáču. Skákej, můžu odskákej od toho počítače. No, jsem v lávě. Hoříš. Jedíš to? Jo. Vážně? Já ne, skoro. Ty jsi strašně nepila, to nechce. Mám brd? Bude. Ach jo. Kam teď, když tady nic není. Já tam jenom vypila. Tady to prostali všichni. No a tam... Je to na to opravdu dobrý. Jako jinak mu to ságory, ale to do toho jako má půl. Ej, to brnění je docela dobrý. Můžu pejte na pět? Taky se brnění. Jsem to tady teď přeplaval kousek. Ej, já už ty mám. Ale neříkejte tomu pivo, že jako mladá paní, to není pivo. Je to nápoj. Přeskákej k tomu. Jo, my jsme měli technické problémy. Já mám technické, já mám taky technické problémy.
Mám další, jeden redstone. Já jsem... Se máš. Já to to, plavu. Já to nepřeskakuju, já plavu v té lávě občas. Tady nic není. Tady to bude hodně horší. Když hoříš, nedá se skákat. Fakt? Hm. Jedno srdíčko. Škoda, že tady není voda. To ne, no. To je hrozný, já do té lávy ani nespadnu a hořím. To se mi taky stává. Tak, ale vidím další redstone. A s tebou? Nade mnou. No, jakoby. Tady na ten glowstone. No, neházej ho po mně, prosím tě. Okej. Máme žádný redstone. Už máme jako 4, jo. To je fakt hodně. Jo. Jo. To pekná. Jak se dostaneme krz ty dveře, nevíš? Nevím. No, skoro mě něco napadlo. No, doufám, že to skočím. Neskočíš, to je daleko. Co je daleko? No, když je to 3 bloky a ještě o jednu vejš, ne, to nejde, nebo jde? Ne, tady to jsem si skákal, ne? No, tam ale nic není, ne, nebo je? Jo, no, tam už jsem byl, ale já jsem to přeplaval, ale... Jasný. Jo, pak. No, půjde to přesně tak. Sakru. Tak vedou, pane. Ještě chvilku.
No, tak jsem asi umřel i zbrněním. Tak to je dobrý. Velmi dobré. Já jsem se portnul někam, kam jsem neměl. Já jsem umřel v hlavě, dal jsem back a jsem někde u nuly a je tam bedrock v nedru a portnul mě k tobě. Tak to portni sám. Nechci. Dík. Asi to... Další brnění asi nemáš, co? Ještě pět minut. Ne, tam. Pojď se najdu. Budeme muset končit. No, tak... Sem, ke mně. Takže tady s hořícím dračím městcem se s váma loučíme v příštoté epizodě a uvidíme se někdy další, že jo. A nezapomeňte lajkovat, komentovat a další jiné věci. Ne se mějte lidi, čau. Ciao.